Milí přátelé, vítejte na našem druhém festivalovém koncertě. Ano, Petr mává mobilem. Budeme rádi, když si své mobilní telefony vypnete, ale teďka zpět k věci. Náš druhý koncert je opět věnován mladým, tentokrát zahraničním laureátům. Minulý týden někdo z vás, vlastně koukám, že jsou tady duše, mohl vyslechnout děti celé republiky a teďka máme celý svět, protože když se podíváte do programu, tak je tam Kanaďanka i Japonka. Já jsem velice vděčná, že společnost Antonína Dvořáka na tuto ideu naskočila a že můžeme generovat laureáty soutěže a vlastně se potěšit jejich interpretací, protože samozřejmě Dvořák v srdcích zahraničních laureátů je přece jenom trošku jiný než v těch českých. O to hezčí. Moc děkuji na tomto místě především konzervatoři Jana Dejla, která nám tady umožnila v tomto krásném barokním sále koncert realizovat. A jak vidíte, jsou tady připravené mikrofony, takže opět bude záznam z celého koncertu, který budete mít k dispozici. A já už teď nebudu déle zdržovat. Užijte si koncert a děkuji, že jste přišli. Krásný den. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Posledního účastníka dnešního koncertu, Riko, chtěla bych vám moc poděkovat za skvělou atmosféru, za to přátelství, které jste všem muzikantům, všem nadaným mladým hudebníkům tady prokázali. Myslím, že jsme měli možnost vyslechnout opravdu krásné výkony a vy, kteří tady sedí a rozumíte mi, tak vám přeju do další cesty mnoho úspěchů a zachovejte nám přízeň. Ráda bych vás také pozvala na další dva koncerty, které, pokud máte program, se konají, ale v muzeu Bedřicha Smetany. Je to tedy ve spolupráci s Národním muzeem a budou to koncerty červnové. Kdyby vás to zajímalo, tak všechno je na webových stránkách. První koncert zahraje Dvořákovo klavírní kvarteto a druhý koncert je rumunský klavírista a Ševčíkovo kvarteto. Přeju vám všem, abyste to zahájení Pražského jara, které dneska je 12. květen, zahájení Pražského jara, prožili co nejlépe. Myslím si, že byť zahajujeme Pražské jaro Smetanovou mou vlastí, takže hudba Antonína Dvořáka byla neméně krásná. Než pozvu poslední, tedy Riko, která jediná je tady studující, tak všem vám přeju šťastné návraty domů, protože skutečně Německo, Kanada, Slovensko, Rakousko i Lotyšsko jede do dalekých domovů. Takže hodně štěstí a šťastnou cestu.